Ve startovní listině úvodní soutěže nedělního programu meetingu Prague Playoff se nechyběla ani Alžběta Vyštajnová. Dnes dvě chyby, spokojenost anebo ne? Určitě spokojenost tím, že Kobyla startovala už třetí den, poměrně v náročných podmínkách, takže určitě šla dobře. Byla tam už cítit trošku únava a všechno, takže jsme rádi, že jsme to doběhli v pořádku. O2 Arena, hodně specifické prostředí pro vás, jakožto specialistů na všestrannost, nezvyklé? Určitě nezvyklá arena, nikdy jsem takovýhle aréně nestartovala, ale Kobyla to vůbec neřešila prostředí, takže jsem spokojená s jejím chováním. Jak je to dobrá průprava právě pro jezdce všestrannosti jít do O2 Areny na meeting Prague Playoffs? Tak minimálně jsou to prostě zkušenosti s dalšíma zahraničníma prostě parkourama na takovémhle poměrně koukavém místě, kde má i spoustu jako dobrých koní problém, takže zkušenosti to jsou určitě k nezaplacení. Dá se očekávat, že pro sezonu 2023 se stane skoková disciplína číslo 1 a všestrannost číslo 2? Takže já už jsem vlastně ze všestranností skončila tím, že jsme svoje militáristy už vlastně prodali, takže já už mám vyloženě jenom Elizabetu, takže už jsem opravdu už i letos specialista pouze na parkoury, už se nechci vracet úplně ke všestrannosti. Pro vás konec působení tady v O2 Areně, takže pojďme hodnotit, jaké byly ty 4 závodní dny? Tak určitě byly super, opravdu Kobyla chodila moc dobře, povedlo se i dobrý výsledek ze včerejška, takže určitě spokojenost velká. Když bych se zeptal třeba za týden, jaký byl ten největší zážitek, nejsilnější moment tady v O2 Areně, co by to bylo? Tak určitě to bylo ta včerejší 135, kdy opravdu jako doběhla čistě, tak jsem to chvíli koukala, jestli jako fakt je to pravda, nebo jako nevím. Takže určitě ten včerejší, jak to čisté kolo. Dneškem končí sezona? Ano, končí. Příprava na zimu, zazimování a klid už. Díky, ať se daří. Děkuju, naschle.